Ahoj, tady Julka a vítám vás na kanále Buď safe online, kde jsme si pro vás připravili takovou miniserii s tvůrce filmu V síti. To video je malinko odlišné od těch, které vidíte obvykle a je určeno primárně pro dospělé diváky, pro rodiče a pedagogy. Tím vás samozřejmě nechceme odradit od toho, abyste to video dokoukali, naopak dokoukněte je společně. A pro vás máme takovou miniserii rozhovorů, které připravil Jirka Král společně s herečkami filmu V síti a tady nahoře najdete odkaz na playlist, kde najdete rozhovory. Já bych už tady velice ráda uvítala naší hosty, Baru Chalupovou a Víta Klusaka, tvůrce filmu V síti. O tom filmu se hodně psalo, bylo hodně nahlas v médiích, ale domnívám se, že je určitě řada diváků, kteří neví, o čem tento film je. Mohla bych vás poprosit, abyste uvedli, o čem dokument V síti je? Je to film, ve kterém jsme se s Bárou pokusili takovým netradičním způsobem zpracovat téma zneužívání dětí na internetu. Protože jsme věděli, že těžko se dostaneme do dětských pokojů, kde tenhle ten odporný fenomén opravdu probíhá, tak jsme zvolili formu mystifikace a sice vybrali jsme v castingu tři herečky, které jsou ve skutečnosti dospělé, ale vypadají jako 12-13 leté holčičky. Nechali jsme jim postavit kopie skutečných dětských pokojíčků a tam jsme jim na počítačích a na telefonech založili na sociálních sítích profily, kam jsme nahráli jejich fotografie z dětství, kdy jim doopravdy bylo 12 let. A my jsme trošku věděli, co se bude dít, proto jsme se do toho filmu pustili. Vycházeli jsme ze statistik, že děti se dnes s fenoménem zneužívání potkávají daleko častěji, než by kdokoliv čekal. Dělo se to, že za 10 dnů, kdy jsme měli ty pokojíčky, tak holky oslovilo 2500 mužů. Drtivá většina těch mužů prostě požadovala sex nebo posílali fotografie, vlastně pornofotografie nebo odkazy dokonce i na dětské porno a loudili z těch našich holek fotky, aby ty holky se svlékly. A dokonce to potom i doputovalo. To doputovalo ke schůzkám, takže jsme teď v těch následujících měsících potom absolvovali 21 schůzek s těmi predátory, kteří se chtěli potkat i naživo. Teď se bavíme o verzi, která bude v kinách. Verzi, pro koho je určena tato verze? Nebo kdo si myslíte, že by měl na tento film přijít? My ten film máme ve dvou verzích. Mm-hmm. A ta distribuční 100-minutová, po pečlivém rozmyslu jsme nakonec se rozhodli, že bude pro diváky od 15 let. Taky jsme to konzultovali se sexology. A ten film je prostě zralejší v tom, o čem mluví. Myslíme si, že spíš je prostě vhodný pro rodiče, pro pedagogy, pro lidi, kteří chtějí pochopit, jak hluboký a složitý ten fenomén je. A ta dětská verze je prostě pro děti. Ta dětská verze, tak ta se jmenuje V síti za školou a vlastně je méně explicitní a je doplněná vlastně takovými edukativními vstupy vlastně našich hereček, protože nám přišlo skvělý, když ty holky si to sami zažily, tak aby vlastně tu zkušenost zprostředkovaly vlastně s těma vstupama po každé nějaké scéně, tak vlastně oni to komentují a dávají takové rady vlastně, aby se to dětem nedělo, případně pokud se jim to děje, tak jak to vlastně vyřešit. Jasně. Což je hrozně důležitý ten krok, vlastně nejenom vykopnout to téma jako takový, ten problém, který tady je v České republice a určitě i mimo Českou republiku, ale vlastně i dát tu odpověď, tu nápovědu. A to je vlastně i cíl toho dnešního rozhovoru, aby jsme se i pobavili vlastně, co ten rodič nebo pedagog, který na tomto filmu, na ten film přijde, co si vlastně z toho může odnést a popřípadně jak ty situace řešit. A moje první otázka, pamatuji si na tebe, byla tehdy, tak co teď, co ten rodič, který odejde z toho filmu, co si má odnést, aby to nedopadlo tak, že vlastně první reakce bude doma a konec. Konec s internetem, zrušíme sociální sítě, prostě nebudeš tam. Protože to není řešení. Ten zákaz neřeší nic. Tak co vlastně, co můžeme těm rodičům poradit? To není řešení, tak jako není řešení se odstěhovat z města, když se někdo bojí, že by dítě mohlo špatně přecházet a dostat se pod auto.
je zapotřebí se prostě pohybovat, tak jako ve městě je zapotřebí se pohybovat bezpečně, tak je zapotřebí se pohybovat bezpečně po internetu, které je nedílnou součástí našich životů. Chceme s Bárou zdůrazňovat, byla by hrozná chyba, kdyby ty rodiče si to vyložili takhle, že řešením jsou zákazy a restrikce nebo nějaké špiclování těch dětí. To bychom si skutečně nepřáli. Myslíme si, a experti, kteří se zabývají tímhle problémem, to potvrzují, že cesta je dětem naslouchat a mluvit s nima. Mluvit s nima o tom online prostředí, protože jsou takové dvě docela zajímavé čísla, že 60% českých rodičů vůbec netuší, jaké stránky a sociální sítě jejich dítě navštěvuje a používá. A 85% rodičů neznají jediného youtubera nebo influencera, byť to jsou hrdinové jejich děcek a koukají se na ty videa i klidně několik hodin denně. Tak ty rodiče, ten svět je pro ně úplně neznámý. Cesta je zajímat se o to, co to dítě, jak tam ten čas tráví, co tam dělá, co ho baví. Je takový třeba návod, že když rodiče nemají Instagram a jejich dítě to rádo používá, tu aplikaci, tak ať poprosí to děcko, ať ho to naučí. Mm-hmm. Že rodič si nainstaluje tu aplikaci a to dítě ho provází, vysvětluje mu ty náležitosti, jak s tím zacházet. A tím se jako tou hrou se rozvine partnerství nad tímhle fenoménem. Vede to potom k tomu, že když to děcko zažije ve virtuálním prostoru něco nepříjemného, tak za tím rodičem přichází a svěří se, protože má důvěru, že ten rodič ví, co to vlastně je a co tam žije. Jasně. Takže prostě být vlastně partnerem pro to dítě a zajímat se o to, co dělá a sám tomu porozumět, protože samozřejmě tady není problém, že rodiče nevědí, co dělají na sociálních sítích, oni ani ty sociální sítě neznají. Jasně. Takže vlastně úplně nějaký základní přehled aspoň si udělat a vlastně s tím dítětem komunikovat, protože jinak to dítě se potom ani jako tomu rodiči nesvěří, protože ví, že vlastně ten rodič vůbec neví, co... Neví a dokonce tím opovrhuje. To je ještě, že říká, zase jdeš čumět na ty svoje nesmysly. Jo, to je, ještě tam vzniká tato bariéra. No, takže asi první rada je být tím partnerem. Mít zájem o svoje dítě, vlastně je to jako absurdní, jo, že rodiče ve velké většině uklidili děti k tabletům a mají pocit, že když sedí ve svém pokoji, tak jsou v bezpečí a přestali se o ně zajímat. Takže ono, jedna věc je, že tenhle ten nezájem může vést k zneužívání třeba. Druhá věc je, že prostě to vede k oddálení toho dítěte, že prostě, když se o něj ten rodič nezajímá, tak je to jako hloupý i v mnoha jiných ohledech. My, když jsme vlastně věděli prvně ty statistiky, tak jsme slyšeli takový příměr, který nás zaujal, že vlastně rodiče nepustí dítě přes magistrálu, protože se o něj bojí, ale nechají ho prostě zavřenýho samotného doma s počítačem a myslí si, že je bezpečí. Já jsem slyšela takovou jako hrozně zajímavou větu taky od jednoho rodiče, že vlastně máme tendenci se těch dětí ptát, co bylo dneska ve škole, co se dneska udalo, ale nikdy rodič nepoloží otázku, a co se dneska odehrálo v tom online světě, co si dneska ví zajímavého na, nevím, TikToku, na Instagramu, protože prostě je to ten svět, který je nám cizí, je to výlet trošku jako z naší komfortní zóny. A ty rodiče ani kolikrát neví vlastně, kde začít. Takže ten tip je naprosto skvělý. Nechat se trošku projít jakoby tím online světem z toho hlediska toho dítěte a mít zájem, co ty děti sledují. Mě by jako hodně zajímalo, proč vlastně ty děti si zakládají profily na seznamkách, na sociálních sítích otevřené, které jsou... To, že děti mají profily na sociálních sítích, je pochopitelné. Ale vlastně tam je trošku jako jiný záměr. Tam je ten záměr vyloženě se seznamit s někým v tom online prostoru. Jaká si myslíte, že tam může být motivace? Protože tak jsou sociální sítě, které jsou spíš asociální, designované. Mm-hmm. Že jo, to je jako jejich úskalí, jo, protože děti se vlastně tam už odmala dneska učí sbírat ty lajky a už je prokázáno, že to má i vliv jako na psychiku. Že to může být třeba srovnatelné dokonce s nějakou jako drogovou závislostí. Že když to dítě jako není doceněné, když se tam prostě holka vyfotí a nedostává lajky jako její kámošky, takže z toho může mít i deprese nebo dokonce sebevražedné sklony.
To znamená, ta hlavní motivace je sbírat to docenění, to rychlé docenění. Protože vy v běžném životě, pro to, aby vás někdo ocenil, tak se musíte, jako člověk se musí hodně snažit. Musí něco třeba dokázat, nebo naučit se zpívat, nebo hrát na hudební nástroj, potom mít koncert, musí se tam ty lidi sejít a potom následuje potlesk. Ale na sociální síti se holka vyfotí, vyšpulí pusu, vyhrne si tričko, cvakne se v dobrém světle, obarví to filtrama, no a začnou skákat lajky a nemusela proto zase tak moc udělat. To je takový instantní ohodnocení. Mi to trošku i připomíná to prostředí online her, kde vlastně postupujete rychle v různých levelech a máte ten pocit takového jako úspěchu. Rychlo úspěchu, že vlastně jste, posouváte se někam dál. Že rodiče by podle mě s těmi dětmi měli probrat i tohle, jako trochu si o těch sociálních sítích něco načíst. Existuje docela dobrá knížka Dítě v síti, kde jsou jasně popsané ty mechanismy, proč děti propadají závislostem a proč tam tráví tolik času, co je tam pro ně tak svůdný a motivující se tam jako sdílet ty fotografie. Bylo by dobré, kdyby ten rodič do toho proniknul a podle mě s tím dítětem o tom pochopitelně může mluvit, aby to dítě pochopilo, proč třeba tam tak často kouká a proč radši nejde ven. No, zároveň seznamování na internetu není vůbec přece nový fenomén. To je od začátku internetu, takže si myslím, že tady ani nejde o to seznamování, jako spíš právě se ukázat a možná poznat jako dospělácký svět, který tam samozřejmě je v plný svojí šířce. Ředitelka dětského krizového centra paní Zora Dušková nám řekla takovou věc, která je vlastně logická, ale do té doby nás nenapadla, že internet je jediné místo, kde je naprosto neoddělený svět dospělých a dětí. Protože nelze si představit, že v 10 večer do baru přijde prostě 8letý kluk a sedne si tam vedle chlapů, co tam do sebe klopí panáky. Ale že vedle sebe je prostě, že jo, počítačový online hry a hnedka jako porno, lze jenom kliknout, to prostě na internetu je úplně normální. To je problém internetu, že zamíchal tím, co patří dospělým a co patří dětem. Ono se i ten dospělý a dětský svět samozřejmě v tom filmu potkává a tam právě ty holky zažívají celou řadu různých jako manipulací od začátku toho seznámení s těmi predátory. Myslím si, že je to jako hrozně důležité pro toho rodiče vědět, jak k té malé manipulaci dochází, nebo co jim může předcházet, jak vůbec ty predátoři navazují tu komunikaci a jaký můžou být jako symptomy toho, že to dítě nebo s tím dítětem je manipulováno. Tak samozřejmě to začíná většinou lichotkama, pochválí fotku, pochválí oblečení, cokoliv, co vlastně ta holčička nebo ten chlapeček má na tom profilu. A ty lichotky přibývají a zároveň, protože vlastně ta komunikace je jako dospělácká, což těm dětem vlastně se líbí, protože najednou s nima někdo mluví jako vlastně s dospělým. Tak potom třeba nechají tu komunikaci, přestože se mi třeba už nelíbí, ale už prostě ten predátor třeba začne po nich loudit fotky nebo má různý sexuální explicitní narážky, tak vlastně to dítě tím, že vlastně ten člověk na druhé straně je dospělý a vlastně je to nějaká autorita pro ně, je to třeba i člověk ve věku i jejich otců, tak vlastně oni to nestopnou. Oni prostě se bojí se toho, bojí se, že třeba přijdou o toho kamaráda nově nabitého. Takže vlastně i ty predátoři potom si myslí, že je to v pořádku a že vlastně tomu dítěti možná třeba ani neubližují, protože to dítě v té konverzaci dál pokračuje. Je potřeba si uvědomit, že i ty holky, v našem případě holky, ale ono se to týká i kluku, tak chtějí testovat svoje hranice, je v tom velký kus adrenalinu, možná i určitýho lolitkovství, prostě chtějí vidět, že právě toho dospělého chlapa jako zaujmou, chtějí vidět, chtějí slyšet tu pochvalu, nějakou tu lichotku, protože když je jim 12-13 let, tak jejich spolužáci jim neřeknou, máš krásný oči nebo prsa. A tady najednou přichází někdo dospělej, kdo jim nevyčítá jejich pubertální nálady, na rozdíl od rodičů a učitelů, ale naopak jim snáší hromady lichotek k nohám. Takže ta holka
je toho spoluúčastná taky jako vědomě. Není to jenom, aby jsme si nepředstavovali, že je to jenom jako oběť nějakých zlotřilých plánů, andělská bytost, která vůbec netuší, co se děje. Ona tomu jde pochopitelně trošku naproti. Obvyklý scénář je, že dvě, tři kámošky sedí doma a jsou třeba na omegle. A, což je ruleta. A taková četruleta video a testujou a posmívají se těm chlapíkům, který tam třeba i masturbujou. A tím, jak jsou ale dohromady, tak to jako to, ten stres, a to dokážu to nějak jako odbourat. Ale potom najednou už ty dvě kamarádky musí jít domů a ta, která je doma u toho počítače, tak tam oseří a řekne si, že třeba bude ještě chvilku si s těma chlapíkama psát nebo povídat a většinou tam často začíná ten průšvih, protože jak je na to sama, tak začne padat do těch pastí. Že když ty děti to pokouší spolu, tak nejsou v takovém ohrožení. Jedna z těch věcí, které zmiňovaly herečky, bylo to, že vlastně je tam strašně jako důležitý okamžik, když už to začíná být nekomfortní a ještě to nepřekročilo úplně tu hranici, nejde o nějakou manipulaci anebo vydírání, ale prostě už to začíná být takový jako lehce nekomfortní. A i přesto, že kolikrát říká, že jim se to nelíbí, že vlastně nechtějí pokračovat v té konverzaci, tak stejně byly jakoby donucené. A přitom jsou to dospělé ženy, ženy, které dokážou ovládat komunikaci online. Ale i pro ně byla to náročná situace, že se nedokážou si představit, co musí zažívat reálně to dítě v té situaci, že je to opravdu jako hodně těžký okamžik a je tam strašně důležité právě ta komunikace s tím dítětem, to, aby jsme jim dali najevo, že když taková situace nastane, je hrozně důležité se o tom pobavit s rodičem. To je dobrý postřeh, protože my, když jsme byli v tom studiu, tak nám holky říkali, že ačkoliv to bylo, že oni nebyli skutečné holčičky a nebyli skutečně ohrožené, že párkrát po tom Skypeu jako cítili, že jsou zavázaný. No, že se dostali do těch sítí, ano. Že se tomu predátorovi i je 20-letý holky podařilo nějak jako oklamat a dovést někam, kde vůbec nechtěli být, nebo že jim jako že třeba kombinace určitýho emocionálního vydírání a lehkého vyhrožování vedla k tomu, že jim toho dotyčního bylo třeba trošku líto, že najednou si říkali, sakra, to je jako, tomu to nemůžu jen tak jako položit, musím to s ním nějak dokončit. Že oni se ocitali v té situaci, i když vlastně předstírali, že jsou děti a že to na ně má vliv. Zkusme se říci, jaký můžou být symptomy, jak poznám jako rodič, že s tím dítětem se něco děje, že tam může přijít nějaká krizová situace, že to dítě něco řeší. Častokrát se děje, že to dítě velmi rychle prudce změní své chování, mění se mu prospěch, přestává jíst, svítí pozdě do noci, je jako zamlklý, tráví spoustu času v koupelně. Holky, protože tam se můžou zamknout, jasně. Tak tam si píšou nebo tam se fotějí. Přestává se potkávat se svojí dobrou kamarádkou, najednou ji odsune, protože ta kamarádka třeba příliš vnímá, že se s tou dotyčnou něco děje, tak ji uklidí. No prostě mění svoje běžné jednání a je teda pozoruhodný, že hromada rodičů místo, aby v tu chvíli se jim rozsvítila červená a začali se toho dítěte jemně vyptávat, co se děje a zdůraznili mu, ať se děje, co se děje, můžeš mi se vším svěřit, i jestli si udělala nějakou velkou chybu. Tak si myslí, že to je nějaká puberta a vůbec nejsou schopní to s tím dítětem pořádně rozebrat. Kdyby taková situace nastala, to doporučení je určitě jako jít za tím dítětem, říci, cokoliv to bude, můžeme se o tom pobavit, nebudeš potrestaný, budeme hledat řešení. A teď právě pojďme si představit tu situaci, jak v tom filmu probíhá to vydírání, ty holky posílají intimní fotografie, následuje na to vydírání. Co s takovou situací dělat, protože to je taky jako velký problém a jaký by měl být správný postup? Tak když se samozřejmě to dítě přizná, což už je vlastně část úspěchu, ano. Tak
Určitě nemazat tu korespondenci, archivovat to, což vlastně na všech těch sociálních sítích jde. Zavolat na e-bezpečí nebo zajít do dětského krizového centra, linka důvěry. Je tady vlastně spousta institucí, které se tomu věnují skvěle. Ano. A potom samozřejmě zavolat na policii. Takže to důležité je vědět, že se to řeší a ten postup je takový, že je třeba doložit celou tu historii, aby ta kauza mohla být vyřešena. Ono i v tom filmu, i ty slečny vlastně, s kterýma Jirka dělal rozhovory, opakoval několikrát, že vlastně většinou to dítě není jako jednou jedinou obětí toho predátora. Tam většinou je to už jakoby celá síť. Takže je tam možná i taková ta, může být napomocné to, že pomáháte nejenom svému dítěti, ale i těm ostatním. Přesně tak, když ti rodiče na tím mávnou rukou a jenom toho svého potomka vytrhnou z těchto sítí, tak ale jak si, a nechají to být, tak vystaví klidně i stovky dalších dětí tomu průšvihu. Je prostě zapotřebí toho dotyčného zastavit, protože oni nemají důvod v téhle své snaze přestat. Já jenom jsem chtěl říct takovou hodně znepokojivou věc, ale jenom v loňském roce 2019 se pokusilo takřka 10 dětí o sebevraždu kvůli vydírání na internetu českých dětí. Takže jako představa někoho, že to je takový jenom, že tam nějaký pár děcek se trápí, protože nějaká fotka, ten problém je daleko těžší a daleko tíživější. Musíme si uvědomit, dětem se zboří svět, když si představí, že by někdo na ně vytáhl nějaký intimní materiál, že by byli strapnění před spolužákama. Pro dospělého je to takový možná trochu úsměvný, ale pro dítě je to opravdová tragédie. No, no to vlastně největší ostuda v podstatě. Zároveň je taky zajímavý, že vlastně, jak jsem mluvila o té síti, takže se často děje, že třeba i dvě nejlepší kamarádky tak jsou takhle obtěžovaní jedním predátorem, jedním vlastně stejným člověkem, ale oni se to ani navzájem neřeknou, protože to opravdu považují za něco, za chybu a vlastně stydí se to přiznat i svojí nejlepší kamarádce. No. Tak, abychom to neukončili úplně negativně, pojďme si říci, co byste se mohli odnést z toho dnešního povídání, a to je to, že je hrozně důležité se s dětma bavit, co dělají v online světě, koho sledují. Pronikněte do sociálních sítí, nechte si ukázat, jak fungují, tak abyste v případě, kdyby dítě řešilo nějakou krizovou situaci, abyste mu byli napomocní. Já vám vřele doporučuji tento film, běžte se na něj podívat do kin a vám moc krát děkuju za dnešní povídání. Děkuju. Taky děkujeme.